Podcast Bata 8. Vlnění, Připojte se k nám na vlnách poznání a inspirace. Barbara Dobišová. Tatiana Horká. Bata 8. 3 kroky k duševní rovnováze. Dobrý den. Zdravíme vás. Dalšího vysílání Bata 8 vlnění. Bata 8 vlnění a dnes opět natáčíme venku. Sedíme tady kousek od rybníka, za námi je hospůdka, jsou tady cyklisti, zaparkovaná auta, takže se může stát, že uslyšíte hlahol březnového Někde v pozadí. odpočinku nedělního. Je neděle, jeden z prvních takových jako jarnějších dní a vylezlo sluníčko a možná právě ta neděle a to, že tady vidíme rodiny, jak tráví spolu ten spolučas, protože neděle je den, kdy se nepracuje, kdy je to opravdu jako svátek. Jo, máme to zažitý v tom našem životním rytmu. Takže ten rodinný spolučas a chtěli bychom dneska mluvit o té potřebě Toho bezpečí vyrůst z prostředí bezpečí. a jistoty, že toto je naše doma. Když jsme malí a jsme zcela závislí na dospělých, tak my vlastně neznáme nic jiného. To je naše jako norma. To je, co se děje doma, se stává normou a stává se to naším vlastním vzorem a naším vlastním životním rytmem, postojem a my si to neodnášíme potom do budoucího života, formuje to naši osobnost. Je to takový hodně silný, někdy tomu říkáme otisk, nebo možná osobnost právě. Teď už tady burcují motorky. I toto může mít velký otisk, že tatínek a maminka jezdí na motorce a dítě jede v kočárku s babičkou a s dědečkem. No, takže tohle téma, aby jsme to nezakecali. A Taničko, můžeš nám představit teda to, protože my navazujeme na něco, o čem jsme vedli před chvilkou vážnou diskuzi a máme pocit, že je to hodně důležitý téma a proto ho s váma sdílíme. A teďka tam teda řádí. No, možná proto je to tak důležitý, že fakt jako někdy se člověk i docela jako může v té rodině cítit tak, jak my se teďka cítíme tady, že to tady prostě tvrdí, hlučný to je. Celou dobu jsme měli úplně klid a teď tady kolem nás s vysokou rychlostí Určitě si to užívají a vůbec si neuvědomí, že my třeba tady natáčíme podcast nebo tady třeba spí dítě, ani se nás nezeptali, co tady děláme na té lavečce. Takže já tak jako já můžu začít od sebe, že když je člověk malej, jako já, když jsem byla holčička, tak pro mě třeba ten pocit té jistoty a bezpečí bylo, že doma byl klid, že se rodiče nehádají, že můžu spát ve své posteli a že v podstatě, když třeba plaču, nebo mě něco bolí, tak že můžu být svá v tom, co se právě jako dítěti mě dělo. Nicméně toto jsem jako moc nezažívala a jako dospělá už lékařka, terapeutka, konzultantka jsem pochopila, že jsou to ty přenosy, že ty naši rodiče, třeba moji konkrétní rodiče, se to neměli kde naučit, že v podstatě nějaká práce s emocema nebo s tím, že uznám to, že se teďka takhle cítíš, tak to tam nebylo. A když to tam nebylo, tady zase odjíždí nějaký auto a docela teda nechci mu nakopnout vejfuk a nechám to být, tak jako co ti naši rodiče... Taky někdy prdíš. No to jasně. Přiznaj se. Jo, to jako já neříkám, že jo.
A taky... Ne, to sem nepatří. Nebudu to zlehčovat. Ne, ale to je v podstatě, jako, ono to začíná na té tělesné úrovni, jo, jako od malička, že jo. Když plačeš a někdo tě vezme do náruče a řekne ti, že se můžeš vyplakat, je to jiný, než když tě vezme do náruče a řekne ti, že teď máš přestat brečet a když to neuděláš, tak tě ještě opustí, jo. Takže to je takový, já jsem to taky neuměla a musela jsem to trénovat a naučit se to, protože mě to nebylo úplně v některých momentech vlastní. Matkou, jako no jasně, u toho prvního dítěte takový to, jako, že když už hodně dlouho plače, tak někdy fakt jako člověku se probudí vztek a já nevím, a proč to je a pocit selhání a já jsem někde zklamala a přitom to může být jenom proud emocí, který to dítě má a může to být spojený s čímkoliv, k čemu já ani nemusím rozumět a já tomu můžu dát jako volný průchod. Takže pro mne je ten pocit jistoty, že tady prostě jako dítě můžu vedle ty mámy nebo táty sedět a když teďka mnou něco prochází, tak je to autentický a může to tam být a nikdo mě nepřemlouvá. A já to teďka zkusím třeba na potravinách. Jo? Nikdo mě nepřemlouvá, tak teď to musíš dojést, protože tu poslední lžičku musíš dojést. No a ta poslední lžička ve mně vyvolala vyzvrácení toho jídla, protože já už jsem fakt nemohla. A když ti nevěří, že už nemůžeš tu poslední lžičku a dají ti to tam, tak máš nedůvěru k svému tělu, protože si myslíš, že já jsem mohla to dojíst celý, ale mě to opravdu nešlo. Jo? To stejný, když třeba se mě chtěl čurat a někdo ti řekne, že to musíš vydržet a ty říkáš, já vím, že to nevydrží, já potřebuji. Ne, teď to vydrž. A pak to pustíš a ještě dostaneš třeba vyhubováno, jo. To jsou fyziologické potřeby, ale my těch potřeb máme hromady, jo. To mohou být potřeby, které souvisí se vztahovostí, jo. Že potřebuju mít důvěru, že tady se mně nic nestane, že ten člověk mě přijme, nebo tohle a to si myslím, že na tomto světě, kdyby jsme to brali v potaz a učili se to už od základní školy nebo mateřské školy, takže bychom pak už nepotřebovali takové instituce jako pasťáky, různý střediska help me. Oni tam můžou být, ať jsou, že jako určitě řeknu, vždycky ne všichni se musí jako úplně sanovat, vyléčit a tak. Jo, ale vnímám to, že jako že je dobrý o tom mluvit. Nebo by mohli mít jinou formu, nějak se otevřít těm novým přístupům, že hodně si všímám, že v tady na těch institucích hodně zůstáváme jako v tom starým, i když trošku jako cítíme, že už to nefunguje. A já jenom jsem chtěla tady připomenout, co se mně hrozně líbí, ten argument. Velmi se mi to líbí, ekonomický hledisko. Takže kdybychom skutečně udělali krok dozadu, nebo právě bychom podpořili tady to téma, který chceme dneska jako právě otevřít, sdílet s váma, to znamená, jak to udělat, aby každé dítě mělo možnost zažít v rodině, ve své primární rodině, ať už je to biologická nebo pěstounská nebo jakákoliv jiná, protože vlastně ten model rodiny se hodně proměnil a opravdu už něco jako nukleární rodina, taková ta normální, to už prostě to je jednorožec, to je báje, to už prostě každá je speciální. No a chci říct, když získáme ty nástroje, o kterých taky mluvíme, co nabízíme v našem přístupu, 3 kroky k duševní rovnováze. Znáte to jako krokodýl, šátky, věneček. Kdo neví, tak ať se přihlásí k nám do 3 kroků, nebo ať se nás najde na internetu a určitě to najdete na Facebooku. Rádi. V podcastu jsme o tom mluvili, Barunko. Jo. Opakujeme se pořád Takže dokola. ekonomický hledisko. Když my se to naučíme, když jsme malí, nebo když dobře. Ještě předtím, než se staneme rodiči. Nebo průvodci pěstouny. A nebo třeba, když už tam to neproběhlo, ale jsem ten rodič, jsem ten pěstoun, jsem ten učitel, tak já zase můžu jít do nějakého jako
možná do té nabídky, přijmu tu nabídku, otevřu se představě, jak říkáme v kurzu, a já zkusím jako to udělat jinak. A mně se moc líbí, že ten, můžu říct, náš přístup 3 kroky k duševní rovnováze je opravdu dostupný pro kohokoliv, je srozumitelný, stejně jako písnička Dobré ráno, zpívají to i děti, miluju to, už jsme to o té taky natočili jeden z podcastů, taky můžete dohledat. A mně se líbí právě, když ten život jsme si udělali opravdu hodně složitý a já se vlastně se nedivím, že se z toho všichni hroutějí, včetně rodičů a potom to přenáší na děti, že jako jsme šli tím opačným směrem, tak jako zase do jednoduchosti, jako inspirovat se v přírodě, jo, teďka tady bude jaro, zvířátka, že jo, jak se pečuje, že, jak to, že ta kačena prostě ví, jak se nejlíp pečovat o svý děti. Protože jedná instinktivně, Baronko. Ona jedná na úrovni pudů, instinktů, zažitých přírodou daných. Musí chodit do práce, že? Nejde do práce. Ona nepřemýšlí o tom, že tady nebude nějaká potravina, strava a tak dále. Bude se dost hezká. No tak ty kačny zrovna teda ne, že? Jsou ti kačeři z Kačerova. A možná, že to je taky jako taková ta nabídka toho, zkoumat ty naše instinkty, které často vyhasínají, nějaký instinkt třeba rodičovský, nebo materský, nebo otcovský. Díky tomu stydíme, že? No to může být i medicamenty, jo, to může být i alkoholem. Že to máš potlačený. To může být dokonce celospolečenství. No právě, protože protože třeba porod vedeme, my vedeme porod, jo, jako pan doktor vede porod. Vlastně a ty seš v podstatě ta žena, která rodí a v tvým těle se děje to čaro, to kouzlo života. Ale pak ti někdo třeba řekne, tak jak jsme se bavili v minulých podcastech, že takhle to teda nebude a že on ví, jak to má vypadat. Že? A to tělo je tak moudrý, že nám ukazuje často tu cestu a my se odpojíme. Odpojíme se tím, že zůstáváme jenom v té hlavě, že neprojdeme z těch věnečků, neprojdeme k šátku a ke krokodýlovi, ale zůstaneme v těch myšlenkách, v tom ráciu a řekneme si, hele, takhle to má být. Jo? Ale když se člověk spojí se svým srdcem, to říká možná i třeba Gabor Maté, který říká, zůstaňte v tom lidství, když někdo prostě plače, tak se na něho podívejte a vnímejte, že ten člověk teď plače, protože to je jeho autenticita. To je to, co teďka teče. Jo, a já nebudu přemýšlet o tom, že v zimě byl zamrzlý sníh a ty kapky byly zamrzlý, tudíž on nikdy neplakal, teďka plače a teda. A nebo že mu řeknu, to se nehodí, hele, teďka plakat, protože prostě... Co by si o nás řekli sousedi? No, nebo tady máš kapesník, že máš rozmazaný oči. Jo, jakože to může být hezký gesto samozřejmě, ale mně se moc líbí... No, co se ti líbí? To, že jsi mě to ukázala. Jo, že člověk jde hrozně rychle do toho starého programu, že možná mu nebyl dán ten kapesníček, nebo já nevím, že možná chci zachraňovat, nebo já nevím. No, jenom si třeba si vzpomenu, Baronko, já možná budu taková urputná v tom. Ano. Já jsem teda, když jsme byli malí, tak přišla do školy lékařka, očkovala nás všechny. Já jsem se bála, já jsem už odpadla, já jsem byla poslední v řadě a já jsem už omdlívala, protože jsem viděla, jak to děti bolí. A vlastně jsme se dozvídali, že nás to vlastně nemůže bolet. Že to je jenom takový džuganec, jako včela. Možná je někdo citlivější než prostě ostatní. No jasně, a bojíš se, není tam ta máma. No, jasně. Nebo jdeš k prvnímu zubaři a jdeš na další ošetření, už jsi velká, už by tam ta máma být neměla, ale tebe to bolí. A ta bolest je tak velká, že ty odpadneš a oni řeknou, no jsi divná, odpadáváš, jo? Ale to tělo odpadává z toho důvodu, že někde na začátku nebylo v té jistotě a v tom bezpečí, té náruče, instinktivní náruče naší matky nebo otce, který nás pudově chránili před tím, aby jsme prostě vyrostli do dnešních dnů a přežili to, co jsme přežít měli. Takže znovu se vrátím k tomu, že já to úplně miluju, ten život, který nám to ukazuje, že život je živý. Jo, ještě bychom možná měli jen tak lehce se dotknout, aby zase, ty slova někdy fakt jsou zavádějící, ale teďka mě vystanul takový obraz jedné rodiny,
kde tam právě je tam velmi pečující ochranitelský přístup až přepečlivý. Tím myslím opravdu extrémní, že maminka má, nevím, třeba řeknu, možná příklad můžu říct, byli běžkovat a ona měla takový strach o to dítě, že řekla, musíš si vzít helmu na to běžkování, jo? I když bylo metry prašanu kolem třeba, jo. Takže takový jakože příklad. No a že to má určitý vývoj, tady že i ty potřeby mají vývoj, i ta péče má vývoj a že je právě potřeba taky navnímat, kdy to dítě přestane potřebovat utírat zadek. A tu helmu. A přesně, a že neprojektovat zase ten náš strach, to, že to dítě nezvládne, nebo jo, takže v té výchově tohle mě přidá hodně klíčový. V tom doprovázení. Jo, a i to, že prostě někdy ty děcko fakt daleko líp ví, než, jo, že třeba řekne, já sám, ty ještě máš potřebu jako mu pomáhat a on prostě chce sám a povídej. Je mě zima, mami. Ne, máš toho hodně, nebo naopak, je mě teplo, ne, nevyslíkej se, protože se nachladíš. Jo, to známe všichni. To jako určitě se to od babiček, prababiček, jo, teď si vem ty papuče, teď si vem tamto, tady jsou koníci, že? Aha. Takže jako na těch příkladů je mnoho a taky je potřeba začínat u nás, u průvodců, u rodičů, u doprovázejících profesí, jak to máme my. No přesně, a to mě vždycky přišlo, když jsme s paníma učitelkama dělali právě téma psychohygieny a vůbec tady ty jako seberegulační, nebo jak to říct, jak právě zvládnout nějaké náročné afektivní chování, nějaké projevy toho krokodýla, které jako může se stát, i když jsem už ve větším věku a prostě měla bych mít ošetřenýho toho krokodýla, ten bazál tak jako právě vždycky jsem si uvědomila, do jaké míry, protože tam dochází k tomu doprovázení, k té koregulaci, to znamená, malé dítě se narodí, neumí zregulovat ty svý, jako, že jo, plače, ovládat a neumí vůbec tady tohle, takže proto jsou ty dospělí, proto jsou ty vzory, proto se učíme tím vzorem. No a říkám, když prostě ty děti se dostanou, nebo třeba i studenti, že jo, do nějaké polohy, a tady opravdu vidíme setkání civilizací, protože tady jsou auta, motorky a teďka tady projel koňský povoz úplně jak z jiného století a má i takový dřevěný kola. No a k tomu takže prostě jako pojďme zase, co můžeme udělat my jako dospělí, tady ty co doprovázejí, taky se zeptat, co potřebuje ten náš krokodýl, že jo? Můžeme ošetřit sami sebe už jako dospělí a zjistit, z čeho já mám třeba obavu, naopak, čemu já důvěřuju. A ta moje cesta, Barunko, sebepoznání byla docela dlouhá a já jsem si uvědomila. Jsi to pro nás prošlapala. Jo, já si myslím, že to děkuju. Je to já si myslím, že to šlapeme společně, tu cestu. A že mě možná pomohli, vlastně ti rodiče mě pomohli, jasně, že jsem získala takovou jako zkušenost, to třeba to vypadalo jinak, která na začátku pro mě jako dítě nebyla úplně příjemná a teďka já to vnímám jako nějaký, jako fakt teďka řeknu milosrdenství a já si uvědomuji, že důvěřuji svému tělu, svému krokodýlovi, že důvěřuji tomu, že když cítím nějakou emoci, že je moje a že mnou prochází a že pomine, a že ji můžu třeba jako dospělá ovládat, že říkám, že nebudu třeba plakat nebo řvát úplně hystericky, že to můžu nějakým způsobem regulovat. A taky důvěřuji, že myšlenky, které jdou mojí hlavou, tak nemusím se všema identifikovat a že nemusí být ani moje, že jsem to třeba nazbírala jako nějaký představy a že jsem dobře a v pořádku tam, kde jsem. A moje doma je, Barunko, teď a tady. A já a trénuju a učím se to a žiju to. Takže když řekneš, tady zůstaneme, tak já si řeknu, jo, já to zvládnu, my tady můžeme zůstat, protože se cítím dobře ve svém těle.
A nepotřebuji na něm vůbec nic měnit. Mm. A cítím se dobře sama se sebou a úplně miluju skupiny, protože to je prostě stejnak jako kousky mne a ať už to bylo z minulosti nebo z budoucnosti a říkám si, to je fantazie. A ta cesta k tomu možná fakt jako nebyla úplně jednoduchá a já se dívám na to bahno, na to bahínko, který tady je a říkám si, že to je v pořádku, to takhle mít, jo. Jo. Já jsem ještě si právě vzpomněla, nedávno jsme zažili úžasný zážitek našich dotekových lázní a že jsme přišli v minulém podcastu, nebo jeden z minulých podcastů jsme se o tom bavili, že právě to, co my potřebujeme, třeba už i jako dospělí matky, nebo právě průvodkyně, nebo možná i muži, že jo, tak to je to dosycení, skrze tělo. A že vlastně jsme zjistili, že to je úplně nejlepší vzdělávání pro pěstouny třeba, nebo jo, že to je ta možnost a že jenom, že se to netváří odborně, nebo že někdo právě zpochybňuje, nebo jako přesně je to o té přítomnosti. Mně tam napadá, že bych to nazvala projev lidskosti. Že to je projev přirozenosti, autentičnosti, že se vracíme k tomu, co je nám nejbližší. Že jsme tady spolu. Že to teplí, že? Jakože úplně, jakože že jsme savci technologiím, no. A že máme nějaké svoje nastavení. A neznamená to, že nemůžeme využívat technologie. Jo, naše doba je úžasná. A díky tady tomu, co teďka natáčíme, tak přesně. to můžeme poslat. A taky jsem si všimla, Benko, na začátku, když jsem mluvila o svém dětství, tak jsem měla jinou dynamiku rychlosti mluvení. A teď jsem už zpomalila a přijde mě to, jako kdybych rychle z toho chtěla utíct pryč. Že pro mě je bezpečnější to minulý rychle odvykládat a pak už to bylo taky zajímavé. Jsme uskočili od tématu, nebo? Ne, myslím si, že mluvíme stále o tom cítit se bezpečně a v jistotě a zažívat to bezpečí a jistotu. A já si to teďka jako dávám v tom, že si uvědomuju, že pro mě jako bezpečný to říct. Jo. No máš pravdu, my jsme se domluvili, že třeba vyjdem ze svého příkladu a když se vrátím já do svého dětství, tak moji rodiče o mě říkají, že jsem byla velmi jako usměvavé a samostatné dítě. Že jsem třeba začala vztekat až právě v pubertě. A to potom nastal ten náročný rodičovský šok. Taky to jakože, kde je to naše usměvavé dítě? A byl to proces pro nás, jo, pro obě strany, ale jako cítím velký jako požehnání, že jsem to jako získala do života, jako fakt ten základ, protože neznamená to zase, že bych byla pořád v zenu, že jo. I já mám prostě jako slabší chvilky, i někdy jako udělám chybu, ale právě třeba i díky 3 krokům nebo tak jako, jak s tím, tou zkušeností, jak rostu samozřejmě a to, že využívám principy, o kterých se tady bavíme, tak já mám takový, jako to je to životní poslání, že si říkám, že vidím, že někdo to neměl to štěstí a že třeba se to projevuje velmi jako takový těžký jako příběh a zase jakým způsobem s tím pracovat s těma rodinama, abych nešla do nějaké, jakože úplně do nějakého násilí, jako proti násilí, jakože to přesně jako jsme se bavili, jako, psychiatrická oddělení a nějaký moralizování a nějaký jako, tak si říkám, co ty rodiny potřebujou, aby právě mohli zajistit těm dětem tady toto. Umožnit zážitek toho bezpečí a té jistoty. A mě napadá, jak jsi říkala, že někdy člověk vlastně řekne,
kde je ta moje hodná holčička, že jsem to taky mývala jako matka, že mě to taky naskakovalo. Toto byla hodná holčička, teďka No jasně, byla že nějaká chceme emoce. radši Takže v podstatě jsem měla o své představě, kde je ta moje představa a minula jsem tu přítomnost. Úplně jsem nevnímala, že to dítě tam teďka řeknu, plače a vzteká se a já jsem šla do té představy, kdy už to skončí, aby teda tady se zase vrátila ta hodná holčička. A to je v těch institucích to stejný, že když jsem pracovala s rodinama, tak jsem měla představu, jak by to mělo vypadat. A do té představy může být třeba kurátor mít jinou představu, jo? Já nevím, nějaká sociální pracovnice, lékař může mít nějakou představu, paní učitelka, všichni máme nějakou představu. Myslí dobře, že? Myslíme to dobře a nakonec se musíme podívat na to, co je. To je v té... Děkuju, že to připomínáš. A to může být ta jistota a to bezpečí, že ano, přijímáme to teďka, jak to tady je, jiný to být nemůže. To je moc kouzelný, moc mocný. A je to v současnosti. A moje představa o tobě, Barunko, a o sobě je prostě v tuto chvíli lichá, protože se vůbec netýká tohohle okamžiku, ale mé nějakého předsudku, představě, imaginací. My hodně ulítáváme, to je pravda. No. Tak když se tam letí takový to keříčko. To je kouzelný. Tak to už asi tady je čas zastavit to naše, my budeme ještě chvilku rozjímat tady u rybníka a žít přítomným okamžikem. A já si myslím, že jsme to pěkně naplněni, dokonce nám baterka už hlásí nízký stav. No tak to je její jediná jistota, jinak bychom tady kecali ještě půl dne. Přátelé, posluchači, milí, vážení, vzdálení, blízcí, my vám natočíme další podcast, můžete si být jistý. To si buďte jistí a to je to naše bezpečí. Opět připomínáme, pokud byste rádi, aby jsme se podívali na nějaký téma, něco vám tam něco připomnělo, tak my budeme moc rádi. Když budeme moc a když s náma to bude nějakým způsobem rezonovat a něco k tomu máme co říct, tak rádi. Jsou třeba témata, které nezvládnem, že? Já si myslím, no auta mě moc nejdou teda. Jo, mě zase rakety. Tak se mějte moc hezky, myslím raketou na Mars. Přejeme vám krásný den a počkej, jak vždycky uzavírám. Mějte se, jak potřebujete. A myslete na svýho krokodýla a běžte ho opečovat, protože to je super, když si to dovolím a udělejte si to po svým. Já jsem na chvilku kačenou. A neupečenou. Nashledanou.